Berty. Karkulko, babička onemocněla. Karkulko, babička onemocněla. Vezmi si tady ten kušíček a zarazí ho. Ach jo, proč já? To nemůže jít někdo jiný. Takový kus cesty, bolej mě nohy. A ty táta, stejně nic nedělá. Na to je v práci. Běž, holčičko, zaneseš babičce oběd, koupím ti nový mobil. Jo, tak já teda půjdu, ale ne s tím košem. Dej mi to do mýho červeného koše. A kde jsou záchody? Karkulka se loudá přes les. Najednou uvidí vlka, jak pod stromem čte časopis. Nepozorovaně se přiblíží a na vlka pachne. Fuj to jsem celé. Tak kdo vás říkáte dobrý den? Se nezvládně přišel. Slyšela jsem ty o slušném chování? Je vidět, že jsme vyrůstali v lese. To bys věděla, jak se chovat ke starším. Alespoň nazývají věci, tedy zvířata správným názvem. Ty máš název? Nikdy jsem tě neviděla. Co bys mohl být za zvíře? Vypelichaná ovce? Šilhavá koza? Ne, počkej, bezdubej pes. Bezdubej, vypelichané, nešilhavej. No počkej, Karkulo, dosáhla babice, jak jsme mezi lidma zmrčila. To si budeš muset pricháček pohnout. Právě vzala vinou soběrem. A jestli tam budu tři, vypráším ti koží košty. Vlk odchází, Karkulka si sedá na jeho místo, bere jeho časopis. Nechal to časák, mrknu, co je na výho. Babičkočka, kde je nemocný, nemá najít ani pomyšlení. Vlk začí dorazil k babičce, ta celá hladová už i líčí Karkulku. Dobrý den, no to vám povím, babičko. Ta vaše Karkula, to je pěkně nevychovaná. To už dávno není ta hodná holčička, jak ní pořád vzpomínáte. Už mě to taky napadlo, vlku, měla tu být s obědem před 4 hodinami. Jako na schvál mi došlo všechno jídlo. Budu muset zajít do obchodu, i když se mi bude hodečku hlava nebo zlá. Já bych vám zašel. Jsi hodný, ale znáš lidi. Ještě si nevšimli, že právě vlčí náklady dnes už se nenajdou. A služba by to měla stát kožich, ale mohli jsme pohlídat domek, než se vrátím. Rád. Babička se odběhla do obchodu. Vlk sedí v kuchyni. Přichází Karkulka. Koukne dovnitř, vidí vlka. Vezme u dveří. Vezme u dveří koštěv. Vrazí dovnitř. Začne vlka honit. Teď se ale nedá. Opravně strčí Karkulku do skříně. Karkulka buší na dveře skříně. Jde okolo myslivec. Vlk v kuchyni, někdo zavřený ve skříní. To je podivné. Babička říkala, že je milý a přátelský. A teď se jí to vys. Ale teď se dá na útěk. Myslivec po něm venku střílí. Vlk se schová za smrt. To je spravedlnost. Celý život jsem hodný. Pomáhám, kde můžu. Babičce dělám společnost, když na ně rodina nemá čas. Ale byť jsem stále jenom já. No řekněte, je to ta spravedlnost? Neboj se, vlku, na Karkulku došlo. Babička